On nám nedá pokoje, bude stačí, že rozabudaj moc. Musíme jít. Ne, jdeme, pojď, jdeme. Ne, jdeme. Never get free, lamb to the slaughter. What you gon' do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gon' do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but that system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. You'll never get free, lamb to the slaughter. What you gon' do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gon' do when there's blood in the water? When there's blood in the Jak tady vlastně už jsi? Nevím, už to nepočítám, jsem tady prostě hodně dlouho. A jak jsem narážel na Sirenheada? No, když jsem nebyl tak moc hluboko, tak cca raz za 3-4 dní, ale už jsem hodně hluboko byl, tak to doslova každý den. No a teraz jsem v té nejhlubší části a viděla jsem ho tak asi po týždni. Bože, koľko tady kurva jsi? Jak se jmenuješ? To ne, Hollowayová. Proč? Jsi tu přes půl roka? Jak? Nevím. Prostě mám štěstí. A viděl jsi tu aj nějakých pečopáků? Jo, hodně. Jsou mrtví. Tak jo. Neviděl jsi nějakou takovou pařičku 3 holek? Ne, asi tak měsíc jsem už na někoho nenarazila. Proč vy to jste takovou tím holkám, když se tak pýtáte? Jo, ale to ti teda vůbec nic není. Hele, zařídím ti o táto odvoz do civilizácie, takže to jdu vybavit a vy tady prostě zatím počkejte. Jo. Tak dáme taky něco všechno víš o tomto lese. Proč vy o nic nevíte? Řekněme, že ten týpeček není moc hovorivý a víme len nějak také základné informace, jak to, že se ten les změní každou půl hodinu nebo hodinku, že to už je nějaká většina jména Sirenhead, která zabíjá pitchpacky, je strašně rychlá, nemá zrak, takže se řídí čuchem a sluchem a to, že musíme dávat taky ty prostě blbosti na to, aby se ten les potom neměnil, chápeš? No, tak mám ještě něco tak například, je tady taková chata, která pro... Tak jo, ale musíme jít dálej. Ne, nikam nejdu, chci jít tady prostě. Lucky. Já... Jo, taky jsem to viděla a jo, taky mě furt doplaču a... Jo, prostě kámo, stalo se to, ale já... Je prostě mrtvá, je prostě pryč, musíme se s tím zmírit a musíme si říkat, že to nebylo zbytečný, že umrela a že bych chtěla, aby jsme my dvě žili a aby jsme prostě pokračovali dálej i bez ní a aby jsme prostě se z toho lesa dostali. Jo, já vím, že by to chtěla, ale to nejde prostě. Nevím, jak mám jít dál, umrala mi jedna nejlepší kamoška. Vím, že dělají mě umrela, ale musíme věřit, že to zvládneme bez ní, že se z toho zasraného dostaneme. Urobíme jí krásný pohreb.
a že to zvládneme. To bych chtěla. Chtěla, aby jsme bojovali. Tak jdeme. Já to prostě z toho nechám, prostě proč jsme ji museli nechat umít, proč jsme jí nemohli pomoct. Foxy, počasem pochopíš proč. To už si říkala, ale Tylee a Lucky to zabije, zničí je to úplně. Jsou silné, zvládnu to. Tím jsem se jistá. No, já moc ne. Zasypali se. Lucky se prostě chcela nechat zabít, kdyby u Tylee neostáhla, tak by možná bylo i po ní. Já vím, ale bylo to v dobrém úmysle, prostě pochopíte to časem. Prostě proč jste nemohli zachránit a proč musela umřít, pochopíte po čase. Možná po menším, možná po dlhším, ale pochopíte to určitě. Nebo vám to taky sama řeknu po nějakém čase. Ale teď se vrate a chráňte ty dvě. Já si půjdu něco vyjít. Ano, Koro, pojď, Foxy. Nerozumíte slovo, počkejte chvíli. Pardon. Ne, omlouváme se. Ale jsem tam prostě nechcel stát. Ne, to je jedno. Dobre, takže ty tam ti takový, jakýby mapu se dá povedat. Budeš se ní držet a říkat. Půjdeš podle ní a dojdeš na jedno takový specifické místo, které prostě bude vypadat jak to bude prostě jakýby kruh a okolo toho kruhu takové kameně. Takže tam prostě dojdeš, postavíš se do středu a počkáš tam na další tým, který do těba přijde a zachrání tě a co se bude dít s tebou dál, se dozvíš od nich. Ano? Dobrá. Tak, ten papírik. Jo. Tašku. To, tak to máš. A potom ještě na druhé straně. Ti tam mapa pokračuje. Tak jo. Dobrá. Doviděně. Ahoj. Na to, že to byla půl roka, tak vypadá v pohodě, zdravo a asi ani vůbec netankuje, že jsou do normálního života. No, taky možná se šalila a možná má nějaké psychické problémy. Jo. Tak jo, jdeme dál poté. No, ještě než půjdeme, mám 2 nové pokyny. No, první pokyn je, že na to, aby jsme ty baby našli, máme už len týden. Co? Ne? Vím, nejsou to moje pokyny, ale pokyny šéfky. Tak prosím, buďte lásky a nebuď na mě hnusná a nezvyš na mě hlas. To za prvý. A druhý pokyn je, že vlastně, pokud chcem nejdříve, tak povedzme, že nějaký náš systém zachytil nějaké také větší frekvencie a poslali nám prostě jakýby ty súradnice, kam se máme dostavit, takže tam půjdeme teraz a budeme doufat, že najdeme aspoň nějakou stopu. Alebo rovno je. Jo? Tak jo, jdeme, ale rychle. Musíme najít prostě. No, tak jo. Tak potom tam je to tím směrem takto. Tak jo, za takých 10 minut jsme na místě a máme problém. A to bude bůrka. A to není vůbec dobrý. To je pravda. Bůrka znači nějaký... Dobré, je to bůrka, chápeme se, ale věci na bůrku máme. A tak. Jo, no takhle, že jsem tak 1000krát aktivnější. A další takovýhle věci. Takže navrhuji dojít na to místo. Obolíhnout to tam a potom navrhu dojít na to místo, utáborit se tam a prčkat tam tu bůrku a doufat, že bude trvat méně než 2 dní. Lebo bůrky tady většinou trvají i několik týdnů, takže budeme doufat, že to bude krátká bůrka
No bo jestli ne, tak prostě máme pohledání. Nech to jde zkoušá. Takový rozruch kvůli mrtvolu, jako vážně. No, fuj. Ale čerstvá, takže server asi bude někde poblíž, takže bych vypadal. A no, určitě bych tu nebyl, takže vypadneme, najdeme nějaké bezpečné místo a tam se utáboríme. To je Diamond! Kdo? Jedna z těch 3 holek. Tak v tom případě typujem, že tu leží takto ještě v celku z toho důvodu, že Siren Head ji zabil, pak ji pustil a pak šel po těch dalších 2 holkách. Typuji, že ty jsou rovnou to tam je bordelované, takže tam půjdeme a budeme vypadat, že najdeme živé. Bože, tohle Lucky a Tylee úplně zničí. No, ne, já doufám, že jsou naživu. Bože, ne. Klid. Halo, hej, klid. Jo, jsou naživé, jsou v pohodě. Oni to zvládli, určitě to nějak konali. Pojď, jdeme. Pokusíme se co nejrychleji najít. Super, Lex konve. Tak se prostě utábořme tady. Tady, to je úplně otevřené, to je hned během 3 sekund. Hele, tam je to nějak zase, tak půjdeme tam, pojďte rychlo. Tak jo. Já, počasí. Jo, a toho nás moc nekryje. No, v pohodě. Jo, jsem na dublata, co to sakra. Pojďte. Co je to? Tylee. Ani nevíš, jak já tě vidím. Ani nevíš, jak já tebe víc. Ahoj, Lucky. Jsme fakt dokázali najít. Tak jo, pojďte se odbornému týmu, nech okamžitě vypadneme. Tak jo, len co? Nic, jdu. Je to Diamond, ona vím, já našel jsem to živý tělo. Ne, já nestačí tenhle zvuk. Musíme ještě pát, pome! To snad je zlý sen. Holky, jdeme poté. Bešamel rovně. Jdeme. Děďo. Kurva. Poběžíme hentam. Potom se najdeme. Ještě hentam. My to oběhneme taky a najdeme se tam. Tak jo. Jo.